Tohle video je naprosto šílený. Oh, mě zachránil! Já jsem se bral Power Cube? Dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars, no a dneska to není jen tak obyčejný video z Brawl Stars, protože dneska budeme hrát showdowny. Což je něco, co by nebylo tak strašně neobvyklýho, ale dneska ty showdowny trošičku opeprníme. Protože jak můžete vidět, před sebou mám právě Lucky Wheel, nebo v mém případě dneska takový docela Unlucky Wheel. Na tom wheelu a pro jistotu i tady na papírku mám napsaný úkoly, který budu plnit. A věřte mi, že jich dneska budu plnit hodně, protože jak už jste si mohli všimnout z názvu, budu plnit každý jeden z těchto úkolů v moment, kdy umřu. A to je něco, co se stává docela často. Aby toho ale nebylo málo, tak je tady ještě jedna záležitost. Dnešní video je sponzorovaný firmou Realme. Firma Realme, se kterou jste se už mimochodem na mém kanále v minulosti setkali, mi poslala jejich nejnovější telefon na vyzkoušení v novém videu z Brawl Stars. Jedná se o telefon Realme 9 4G. Na pozadí už vám teďka běží unboxing tohoto telefonu. Věc, která je na první pohled úplně nepřehlédnutelná, je ten design. Protože přátelé, tohle je rozvlněný holografický design. A vypadá to naprosto neuvěřitelně. Další věcí, kterou disponuje tenhle telefon, je třeba tloušťka, která je jenom 8 mm. Potom taky skvělý foťáky, jeden z nich Sony, tady ten název, ten to je moc dlouhý na přečtení. A nebo taky tahle 108 megapixelová ProLight Bestie. Jak tomu oni teda říkají? Oni tomu říkají ProLight, já tomu říkám ProLight Bestie. Spolu ještě za použití Nanopixel Plus technologie a senzoru Samsung HM6. Tenhle ten foťák tvoří neuvěřitelný kousky v noci. Já jsem samozřejmě youtuber a dům jen tak neopustím, tak jsem se tady vyfotil jenom v lowlightu ve studiu. Ale celkově mě překvapila kvalita fotek, kterou tadyhle ten mobil disponuje. Jo. Tady můžete vidět můj krásný obličej, no. Telefon má taky 90 Hz Super AMOLED display, takže ať už hraješ brolko, koukáš na nějakého strašně fešního youtubera, anebo prostě jenom swipeuješ po domovský obrazovce, tak to prostě všechno jede krásně jako po másle. Další věcí taky je zabudovaný senzor otisku prstů přímo pod displejem. Pokud chcete, jste fajn šmekři, rovnou vám to změří i srdeční tep, to je něco, na co já si třeba netroufám, ale je to tam a je to hustý. Celý zařízení je poháněný Snapdragonem 680, no a celý tady ten přední displej, celou tady tu přední stranu chrání sklíčko Gorilla Glass 5, takže je to všechno naprosto safe. Tohle je teda o Realme 9 4G, všechno, my se jdeme vrhnout na Lucky Wheel, my se jdeme vrhnout na solo showdowny a ještě jenom teda dodám, všechny úkoly, respektive všechny ty tresty, které tady vidíte napsaný před sebou, ty nejsou vůbec v mojí hlavy. To jste přátelé vymysleli vy, vy co mě followujete na Instagramu a vy co jste mi odpověděli na anketku. Pěkně vám tímhle děkuju. Předtím, než tady zničím tuhle tu čestku v naší první solo showdown hře, tak tě ještě poprosím o like od tohle video, můžeš mi rozhodně přihlásit odběr, aby tě neunikly žádný další pecky. Máme tady teda Bowa, který je trošičku drzej, ale na mě to samozřejmě... Ne! Oh, mě zachránil! Oh! To video začalo strašně rychle, mě tam úplně zachránil během setiny. Ten dash, který kolem mě udělal štít, zachránilo mě to před smrtí od toho Dynamika, který ještě předtím na mě stihl hodit super abilitku, která mě málem zabila. Rouza si tady odhalila křováky, já se jí snažím utíct. Já jsem měl použít dash. Já jsem tu hru začal tak krásně takovým klačem. Co tahle smrt asi znamená, přátelé, už nemusím vysvětlovat. Jde se točit Lucky Wheelem. Takže máme tady oficiálně první zatočení, je to dokonce doprovázený zvukem, to je úžasný. Wow, a první trest, který tady máme, je zákaz útočení do hráčů. Je to jeden z úkolů, který jste mi teda napsali na Instagram. Basically to znamená, že si můžu skoro rovnou zatočit znova. Protože v další hře showdownu, kterou teďka zapínám, mám zakázáno útočit do lidí. Můžu útočit jenom do čestek. Nemůžu se bránit. Tady Tomáš chilluje, počkej, Tomáš chilluje. Ne, já do něj nemůžu útočit, chápeš? Já do něj nemůžu útočit, já můžu sbírat jenom... On to vzdal, děkuju. Můžu si vzít teda tenhle ten power cube a reálně můžu jenom koukat a zkusit prostě přežít do té poslední finálové dvojičky. Ne, prosím. To bylo do šestky. OK, to se nebude počítat, tohle to nebyl cílený útok do jiného brawlera. Koukám, že tady jsou porty, běhá tady kolem mě Mortis. Ne, tady toho jsem úplně nechtěl využít, čili já potom je nemůžu útočit. Já se tady můžu jedině schovávat týhle, že můžu jenom kempit, na nic víc. Zkrátka jednoduše nemám nárok. A co vy, jak se jinak máte v tomhle tom skvělém videu?
nevšiml. Oni si mě nevšimli, oni kolem mě reálně proběhli. Yes, tuhle chvíli jsem ve finálový pětce a už budu muset vylíst za chviličku. Už budu muset, yes, využít ten port, dobrý. Top 4, top 3, to je ten Riko ze začátku. To je ten Riko ze začátku, abych potřeboval, aby se ta top 2 vyvraždila navzájem, abych mohl tuhle hru vyhrát. Jo, jo, ok, no dobrý. Máš hodně špatný teda, no. Co mám dělat s tou šelinou, teď má 10 power cubů. A já se nemůžu vůbec bránit, odstřel mě. Dobrý, tak tohle to byla druhá hra. Já děkuju zase opět za skvělý trest, který se koukám velice vyplatil. Máme tady další točení. Já nechápu, že jsme hned po tomhle zatočení dostali tuhle tu blbost. Přátelé, můžu zase točit znova rovnou, protože další hru budu muset hrát se zavázanýma očima, tak mi dejte vteřinku, já si pro něco skočím. Pěkný triko na ty židli, co? Ok, lidi, úplně reálně, nenašel jsem doma žádný šátek, takže jako šátek mi poslouží tady to krásný Ogi triko, který si samozřejmě můžete zakoupit nahoře na kartě nebo pod druhým odkazem v popisku, protože pod prvním odkazem v popisku najdete odkaz na tenhle ten Realme 9 4G telefon. 12 seconds later. Ok, takže takhle, já nevím momentálně ani kde, co. Tak počkej, podívám se. Odklikávám play again, zadělávám oči, no a teďka už hraju poslepu, jo, to je... Já nevím, proč jsem s tímhle souhlasil. Já ani nevím prostě, kde je teďka kamera v tuhle chvíli, takže si koukám někam úplně vedle, jak se omlouvám. Řídím se jenom zvukama, který slyším. Já možná chcívnu na zónu v tuhle chvíli, protože já vlastně vůbec nevím, co dělám. Já si ani nepamatuju, jak vypadala ta mapa, pro boha. Já jsem sebral Power Cube? No, to bylo dobrý, díky. Omylem jsem zapnul další hru, nevadí, necháme to bejt. Teďka jdeme točit znova s kolem štěstí lomeno neštěstí, jo? Další tresty, které máme. Ok, ok, tohle to už bylo, nastavil bych, že co už jako jednou padlo, to už nebudem dělat znova, ok? Wow, výborný, výborný, přesně na tohle jsem se těšil. Máme tady challenge sníst jeden měsíček citronu. Nejsem žádný troškař, takže předpokládám, že je to i s kůrou. S ním to prostě komplet celý, jo? O toho mi tady teďka slouží tenhle druhý angle, protože já vás jdu, přátelé, vzít do kuchyně, kde si jdem dát citron, jo? Vy už to tady samozřejmě moc dobře znáte, jak tady vypadá, já jsem našel nějaký okusený jabko. Vy už tady samozřejmě znáte, jak tady vypadá, protože jste tady nahoře na kartě viděli house tour. Tady vařím, tady to je moje. Pan... kterou jsem točil, nebo respektive bit tour. Momentálně se tam nacházíme v kuchyni, kde seberu citron a budu muset udělat jeden měsíček z toho citronu. Dobrá tedy. Já si myslím, že tohle se dá toledovat jako jeden měsíček, jo? Ale teda s tou kurkou to byl skvělý nápad. Ono se říká, že to je zdravý voda. No. Oh, oh. Done. Pokračujeme do další hry, která už naštěstí není ničím stížená, takže teďka si můžu klasicky zahrát, klasicky užít a předvést, že to s tou Max myslím vážně, že to s ní opravdu umím zahrát. Tak, koletka je venku ze hry, možná využiju tady toho portálu a postarám se tady o tu Shelly, asi se o ní postarám, možná, yes, postarám se o Shelly, výborný, Mortis tady, co tady blbne? Ne, to je Edgar, který mi tady nechal dva power cuby. Pěkně děkuju. Ne, ten Crow, to není dobrý. To není dobrý! Já jsem pod tím, pod poisonem. Já to nedám! Ono to fakt na ty jeho poison tyky nevyšlo, já jsem měl jít úplně dopryč. Já bych to samozřejmě mohl tady prostřídat tak, abych sem dával jenom hry, kdy vyhrávám, ale já to prostě fakt chci brát poctivě, takže mě čeká další točení a já už fakt nechci pokračovat, přátelé, já už fakt nechci. Tak jo, točíme, jo? OK, 20 kliků, to by asi jako mohlo jít. Já se teda kvůli vám obleču i tady ve spod.
To znamená, já si vás teďka opět beru tady do druhého pohledu, do druhého englu a musím vymyslet, kam vás tady hodím na zem, jo? Abyste se zorientovali, hned tady je studio a tady teda hned u stolu se pokusím dělat těch 20 kliků, asi by to neměl být problém, si myslím. Tak to pojďme zkusit. OK, kliky máme za sebou, budu předstírat, že nejsem vůbec zadechaný, až to byla naprostá pohoda. OK, kliky za mnou, můžu se s radostí vrhnout do dalšího meče a jestli se ptáte, proč jsem zadechaný, tak jsem se byl ještě tady proběhnout kolem města, jenom tak pro srandu králíkům. První parukyb je můj a rovnou mířím na střed, podívat se, ne, já si tady vypnu ještě tohle stua. Mám v patách Nitu, která nepočítá s tím, že se na ní takhle dešnu a brutálně ji zničím, přesně jak jsem řekl, tak jsem taky udělal. Vyberu si ještě boxíky na středu, čtvrtý, pátý parukyb je můj, sedmý parukyb je můj a zbývají už jenom poslední dva hráči, takže to vidím normálně dneska na první win. Fakt si věřím, mohl vypadnout. Jelikož já jsem byl ten, kdo vyzbíral střed a poslední, kdo tady zbývá, je Primo. Podle té kolonky, co jsem viděl nahoře, takže musíme Prima ještě najít. Tady je Primo, já jsem mu utekl, protože jsem si myslel, že se launchne na mě, to neudělal. Ale nestačilo mu to, protože jsem se o Prima postaral. Což znamená, že mám za sebou první zápas, u kterého nemuselo docházet k žádnému trestu, já jsem za to upřímně hrozně rád. Jelikož to byl vítězný meč, tak z té samé radosti si teda switchnu na nějakého jiného brawlera. A ten jiný brawler by mohl být třeba Rico. Já si chci hrozně zahrát za Rika, protože ho mám prostě hrozně rád už jenom kvůli tomu skinu, že jo. Let's go, první boxík je můj, hned se dovrhnout klasicky zase do středu. Snad se mi tady povede vyzbírat tyhle tři boxíky hnedka u sebe. To máme jeden boxík ze tří, druhý. Vypadá to úspěšně, přátelé. Tady ještě sundám tuhle tu jednu čestku, což znamená, že bych mohl mít teoreticky 5 power cubů. A je tady Bull, který nahání Barley, oh chudák Barley. Prcku, sorry, že jsem se o to takhle postaral. Nechci využít toho portu. Hele, ten je Furious a... Jo, pojď. Vosrže se teda pro jistotu postarám, 8 power cubů je mejch. Bull vypadá, že zdrhnul, ten tady využil... Oh, port! Fuj, ne! Já jsem nevěděl, že se port nese mnou. Já jsem strašně doufal, že se ten portál za mnou zavře. Tak to jsem velmi zklamaný, ale fakt jako velmi. Protože to znamená, že musím znova točit. Dáme si poslední dvě točení a pak už dneska končím, OK? Pošle merch někomu ze sledujících je věc, kterou chci hrozně moc udělat, udělám ji hrozně moc rád, ale chci udělat férově, aby měl každý z vás jednotlivě šanci. Takže v moment, kdy vysledujete tohle video, běžte se podívat na můj Instagram, běžte se podívat na moje stories, tam totiž uvidíte a najdete možnost, jak můžete získat jeden z kousků merče přímo. Tady bude mě s věnováním. OK, jsme teda v další hře, opět teda s Rickem, chtěl bych další vítěznou, nebudu vám kecat. A máme tady Spikea, který je teda pěkně drze, že se ke mně vůbec takhle přiblížil a že mi takhle ubral. On je dobrý ten Spike, on je fakt dobrý, on mi dal hrozně... Já jsem dement. Já Spikea asi radši nechám Spikem. Využiju port. Co, ten mě tam... Sledoval každý můj krok a to docela bedlivě. To znamená další a já doufám, že už poslední točení v dnešním videu, přátelé, protože já už to mám takhle nad hlavu, OK? Takhle nad hlavu. Vajíčko o hlavu. Takhle, možná jste si všimli, že to je jediný úkol, který je v tady tom kole štěstí napsaný dvakrát. Důvod pro to je ten, že to je reálně nejžádanější věc, kterou jste v mém podání chtěli vidět. Já vám děkuju, jste super, jste úžasný. Ale já doma nemám vajíčka, takže musíme pro vajíčka. Vedro. Já se přiznám, já v tom teda nevidím zas takovej smysl, OK? Nepřijde mi to nějaký jako úplně společensky prospěšný, když se tady rozmlátím vajíčkovou hlavu, ale challenge je challenge. To bude zas bordel, to je hrozný. Snad za to triko dole nedostanu ban, ale to triko se mi fakt prát nechce, mám ho na to až moc rád. Jdeme na to, jo? A
kamarádu, pízet. Chtěl jsem se s váma ještě rozloučit normálně, tadyhle z takhle u webky, jak jste zvyklí, a aby mě bylo taky trošku líp slyšet. Stále mám vajíčko na hlavě, ale bude mě to z dnešního videa všechno, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, rozhodně tam mrskněte like, přilažte mi odběr pro více takových videí a napište mi do komentáře, co byste mě podání chtěli vidět příště. Děkuju hrozně moc firmě Realme za sponzoring dnešního videa, určitě se nezapomeňte podívat na jejich nejnovější model Realme 9 4G. Odkaz na něj máte dole pod prvním odkazem v popisku. Děkuju, mějte se krásně, ode mě všechno. Čau.